Cílem není umět naspaměť encyklopedii. To je prostě ta cesta, kterou nechceme jít. Nebýt, já tomu říkám taková chodící fleška, že prostě dostanu informace, nasypou do mě gigabajty informací a já zase vysypu do testu a jdeme dál a ideálně se vymažu, abych měl prostor na další data. Tak pro děti, kteří si nepřejí být fleškou, bych to řekl takhle. Tak já jsem Šárka Kirchnerová. Já jsem Jakub Sígl. Jmenuji se Bohumil Blecha. Já se jmenuji Tereza Dubničková. Učím tady 21. rokem, učím biologii, chemii, přírodní vědy a jsem zde jako kariérový poradce. Učím tady, myslím, že 25 let, biologii, chemii, fyziku a nově na Visionu STEM. Na GFK učím 6. rokem angličtinu, němčinu a osobnostní sociální výchovu a na programu Vision jsem třídní učitel. Na našem gymnáziu jsem 18 let s přestávkami na mateřskou dovolenou. Učím češtinu, dějepis a osobnostní a sociální výchovu a právě tu učím s kolegou na Visionu. A mně to přišlo hrozně zajímavé jako účastnit se něčeho nového a jako být u toho zrodu nějakého nového přístupu k tomu vzdělávání. Mě zajímalo, co si s tím uděláme dál. Došli k závěru, že v dnešním době takže to chce spíš jít nějakým jiným směrem a že tím směrem by mohla být v podstatě pravděpodobně budoucnost celého českého vzdělávání a to je integrace předmětů dohromady. To znamená, že vezmeme nějaké předměty, které spolu nějakým způsobem souvisí a nehlížíme na témata z pohledu těchto různých předmětů. Chceme nějakým způsobem vlastně rozpustit ten pohled toho STEMu a rozpustit ty hranice těch předmětů jako takových. Nám to teda funguje hrozně jako dobře, protože my už jako spolu taky nějakou dobu učíme v tom tandemu, takže jsme schopni si předávat to vedení té hodiny, reagujeme na sebe. Je to takové přirozené, mi přijde. To přirovnal k tanci. Chvilku vede jeden, druhý se nechá a nějakým způsobem podporuje toho, který zrovna v tu chvíli jako určuje směr té hodiny a naopak se to vlastně může přelívat během té hodiny. A nabízí to individuálnější přístup pro ty děti. Že vlastně jeden může vést tu hodinu a ten druhý může pomáhat ostatním, když by něco potřebovali dovysvětlit nebo zjišťuje, jak jsou na tom. Zároveň je tam i větší prostor pro děti se zeptat nebo mít tam někoho, kdo je jejím oporou. Třeba si nesednou tolik s jedním učitelem, tak si sednou víc s tím druhým, že mají i víc jako na koho se obrátit jako konkrétně. Třeba tady pan učitel, vím, že se víc zabývá tímto tématem, tak se spíš zeptám jeho. Naopak paní učitelka zase více rozumí něčemu jinému, tak se zase budu na ní obracet s tím dalším tématem. Tady je to úplně o něčem jiném, protože tady učíme společně 4 hodiny, takže tady to opravdu jako plánujeme hodinu po hodině, období po období. Celých 90 minut tam v podstatě jsme společně. Fakt to musí šlapat jako švýcarský hodinky trochu, protože jsme samozřejmě zodpovědní za to, že ty děcka si odnesou z toho období ty důležité věci, které budou potom následně potřebovat. Zároveň si myslím, že taky důležitý vlastně, že poté přichází studenti z různých základních škol, což je vlastně hodně náročný, jak samozřejmě pro ně, tak i pro nás. Kdy vlastně nemají studijní návyky. Ty studenti třeba přichází ze škol, kde byli vlastně mezi těmi nejúspěšnějšími, neměli třeba potřebu se učit a najednou zjišťují, že jim ten přístup studijní nestačí na tom gymnáziu a že se musí začít učit. Oni nemají problém naučit se to, co mají napsáno. Pro ně by bylo nejjednodušší, abychom to napsali na tabuli, oni si to opíšou, abych se to naučili nazpaměť. Ale vzít si něco třeba z laboratorní práce, na to vůbec nejsou zvyklí. Aby si vzali zpracování toho pokusu a řekli si, proč my jsme to vlastně dělali, jak to souvisí s tím, co jsme probírali. Tak to je to, co se teďka budou učit. To v podstatě tak, že nechceme studenty zatěžovat v období, kdy je potřeba, aby se učili, aby se připravovali tím, že budou testováni. Takže z těch předmětů, jako je čas, STEM, což integruje tu biologii, fyziku, chemii, OSV, Arts, který integrují hudební výchovu, výtvarnou výchovu a dramatickou výchovu, tak jsou testováni vždycky v jednom týdnu. To znamená, že mají 4-5 týdnů na to, kdy se věnují nějakému období, nějakému tématu, velkému, zastřešujícímu a po těch 4 až 5 týdnech mají týden, který je vyhrazen hlavně na to zkouškové období, na testování. To zkouškové je záměrně proto, aby vlastně ty studenti se naučili manažovat si to učení svoje. To znamená rozložit si to na delší dobu. Samozřejmě teď, když jsme začali, tak se projevuje, že to neumí, že to je nový a že ještě je čeká spoustu práce v tom naučit se, jak se učit. Ale chceme je vést k tomu, aby oni sami si byli schopni říct, tak za 2 týdny mám zkouškový, je potřeba si začít už s tím předmětem, protože ten mi nejde, tady si potřebuji ještě domluvit nějakou konzultaci, tady ještě potřebuji zapracovat na tomhletom. Náš cíl je student, který
si dokáže na začátku toho období říct jasně, tak tady největší výzva bude tato zkouška, na to se musím začít připravovat už teď. Naopak tady si myslím, že tomu můžu věnovat trošku menší úsilí, protože v tom jsem dobrý, v to už mi jde jako dlouhodobě a můžu přece jenom si ten čas věnovat tomu nejdůležitějšímu. Vlastně jde o to najít na takový vysokoškolský systém. Jo. Ono spousta těch věcí, co my děláme klasicky na gymnáziu, už mají ten vysokoškolský charakter, ať už je to třeba plánované testy nebo plánované zkoušení, nic jakože z hodiny na hodinu, ale tohle je ještě takový jako pokrok dál, že skutečně mají ten zkouškový týden a není to pak tak, že třeba aha, já jsem vlastně jako se na to nepřipravil, můžu si to opravit, to nejde. No a to právě tuhle se snažíme trošku otáčet, aby chápali, že vlastně to vzdělávání je vlastně investice do sebe a že to je hrozně jako důležitý pro ně samotná, ne pro nás. Snažíme se jim vysvětlit, že jsme tady pro ně spíš tím průvodcem, než tím garantem té správnosti odpovědi. Oproti jiným gymnáziím máme například procentuální hodnocení, což je hrozně jako široká škála a taková spravedlivá. Ve chvíli, kdy uděláte test, který má 50 bodů, tak je úplně jasné, že když získám 25, kolik mám procent. A není to o tom, je ten test na 1, na 2 nebo na co je. Opravdu jako je to jasně dané, stejně tak jako celá ta známka, která se potom jako zprůměruje a ty děti ví, jakou mají výslednou známku. Tak začali jsme to adaptačním kurzem, který opravdu byl adaptační, protože jsme děti vzali úplně do divoké přírody, vzali jsme je do tábořiště u Manětína, kde není vůbec nic. Není pitná voda, není tam elektřina, opravdu je to jako hardcore. Jo, ani signál. Ani signál. Vlastně všechno věděli předem, pozvali jsme si je už v červnu, aby věděli, co je čeká, ale opravdu to byl pro většinu z nich velký výstup z komfortní zóny. Spousta z nich nikdy nespalo ani pod stanem ve spacáku, nebo si v životě nevařilo v přírodě a vlastně všechno. Nevařilo nikde. Nebo si nevařilo nikde, spousta z nich. V čem vidím obrovskou přidanou hodnotu, že ta vlastně nouze, kterou jsme záměrně vytvořili, tak je velmi spojila hned na začátku do třídu, že se jako museli navzájem důvěřovat, protože byly skupiny, které měly na starost třeba udělat snídaně pro ostatní. No a kdyby ji neudělali nebo nekoupili to jídlo, no tak by prostě všichni měli hlad. A pro spoustu z nich to skutečně byla jako velká výzva. Třeba jako teď ta expedice do Terezína, tak je vlastně v režii předmětu čas, tak takhle to bude i v těch dalších ročnících, kde nějaký předmět bude mít vyloženě jakoby specializovanou expedici na nějaké téma. Ale ty režijní věci, to znamená objednání místa, objednání nebo zařízení to, aby měli ty studenti co jíst, kde spát, tak bude hlavně, jak se tam vůbec dostat na to místo, tak bude v režii studentů. Oni budou muset zavolat na to místo, kde budeme spát, oni budou muset objednat ty lodě, vyřešit to finančně, spočítat, kolik to bude stát. A vlastně čím starší budou, tak tím víc ta odpovědnost za ty expedice bude na těch studentech. Vlastně vedeme studenty k tomu, aby chápali, že vzdělávání se není proces, který končí maturitou nebo diplomem na vysoké škole, že to je prostě proces, který budou procházet až do smrti. A pokud tohle to pochopí, tak pro ně život jako nebude nic jiného než zajímavá prostě jízda, kdy se budou furt jenom něco učit. My vlastně teď bychom chtěli, aby ty studenti se dostali jako na takovou úroveň jako naši studenti 8letého gymnázia, co se týká třeba tomu, že spolupracují, komunikují, důvěřují si. A plus tím, jak mají to studium trošku jiné, nahlíží na něj z různých těch pohledů, tak jim to snad usnadní tu cestu jako víc propojovat ty jednotlivé věci a mohlo by jim to potom v budoucnu jako pomoct. Já myslím, že doba, kdy opravdu se všechno učilo nazpaměť, je dávno pryč a že to chce spíš jako jiným způsobem to pojmout.